Taky už nevíte, jak najít nového zaměstnance? Potřebovala bych 3 dny v týdnu home office. 40 000 čistého, minimálně. Ideální by bylo mezi 6. a 2., ale jsem schopen se přizpůsobit třeba až do 5. Chcete zaměstnance, kterému nejde o výhody, ale chce skutečně pracovat? Který ocení vaši vstřícnost a férovost? Ano, i on má své potřeby. Třeba kratší pracovní dobu nebo delší zaškolení. Ale právě od toho jsme tu my, Aspekt, abychom pomohli od dojednání pracovních podmínek po zapracování. Byli u toho s vámi, kdykoliv bude potřeba něco řešit. Navíc zdarma. S klientem hledáme reálnou cestu, ne nereálné nároky. A se zaměstnavateli hledáme řešení, které funguje. V Aspektu propojujeme světy těch, kteří chtějí pracovat, s těmi, kteří potřebují dobře odvedenou práci. Konečně mám klid, našel jsem spolehlivého zaměstnance a když tak vím, na koho se obrátím. Dejte šanci člověku s postižením a obsaďte místo smysluplně. Ozvěte se nám.